Hvězdný prach stvořil náš svět. Stvořil zde vše, co živé jest. Říká se, že jsme děti hvězd. Prach si a v prach se obrátíš. Tak jak buď, věř a nech se vést. Vše začalo velkým třeskem. Tak velkým, že naše třeskavé životy stají se malé. Tak tedy vznikl čas a prostor. Tak vznikla existence a vše, co nyní známe. Sluneční soustava se sformovala do podoby, jak ji lidstvo postupně vidí. Kde je voda, tam je život. Kde je život, tam je smysl. Na planetě Zemi se vyvinulo 1,3 milionu živočichů, mezi které patříme i my, lidé. Usadili jsme se v jeskyních, které pro nás bývaly domovem i útočištěm. Byli ale také plátnem a nepopsaným listem. Tesali jsme do kamenů, tvořili jsme hieroglyfy, stavěli hrobky pro naše nejmocnější. Pevně, tak jako pyramidy dodnes stojí, jsme věřili, že i další život faraonů a našich králů bude ten nejvyšší. Jako hvězdy na otevřené nebe, tak elegantně přitančila renesance. Změnila svět umění navždy. Každý tak štětcem, každý úder do kamene, jako by snad vedla vyšší sílu. Potom baroko, secese, jako mávnutím kouzelného proudu se období střídá a přinášela svá bohatství i bolesti. Duší hvězd nech se vést. Ty se někdy tak rychle rodí, jako se rodí. Když se na hvězdy díváme, ohlížíme se. Aniž bychom to věděli, sledujeme zrcadla minulosti. 8 minut. Když slunce a hvězdy zhasnou, přesně za 8 minut se to pozorováním dozvíme my. Jako vesmír i moderní umění pulzuje, žene a rozpírá se do všech koutů. Jeho nekonečná diverzita může být na první pohled zvláštní až matoucí, ale pokud se na něj podíváme s otevřenou myslí, může nás dovést k neuvěřitelně krásným objevům a hlubokým zážitkům. Není právě tohle úkolem umění? Není právě tohle důvodem, proč lidé tvoří a lidé obdivují? Nové směry se zaměřují na to, co se děje v našem nevědomí a podvědomí. Chaotické a iracionální malby, rozklad objektů na atomy a následné složení. Vnímáme to, o čem nevíme. Jsme tím, koho nepoznáváme. Jsme bohatší. Dovolme si tak být. Současný styl je fascinující, protože se vyvíjí a mění se spolu s naším světem. Abstraktní umění může být velmi různorodé a rozmanité. Od geometrických tvarů a barevných folií po expresivní štětcové tahy a texty. Umění není jen pro vykladené, umění je pro všechny. Každý z nás může tvořit a experimentovat. Neexistují žádná pravidla ani mantinely. Strach z neúspěchu by neměl otrávit vaši touhu, abyste to zkusili. Při malování není možné udělat chybu. I když na první pohled to jako chyba vypadá, na druhý pohled je to ta nejlepší věc, co se mohla stát. Nikdo z nás neví, co bude zítra. Umění se mění. Díky novým technologiím a inovacím se otevírají zcela nové světy. Jedním z největších bude digitální umění. Rozšířená a virtuální realita bude soupeřit s tou skutečnou a umělci budou schopni vytvářet interaktivní umělecká díla. Možná jednoho dne budeme moci cestovat i za hranice naší galaxie, ale ať už se dostaneme kamkoliv, víme, že za sebou zanecháváme nesmazatelný otisk. Ať už vy se dostanete kamkoliv, vězte, že váš otisk už tady je. Vězte také, že jak zásadní je existence vesmíru pro nás, tak vesmírní jste pro někoho vy.
jsme jen prach.